V našem historickém okénku bychom si mohli připomenout přiznané přímé nasazení amerických vojáků ve Vietnamu v březnu 1965, ale bylo tomu tak opravdu, pane Zbořile? Můžeme to říct jenom s jistou dávkou tolerance, protože vietnamská válka je válka, která nikdy nebyla vyhlášena. Je to válka, která jaksi se považuje v amerických válečných dějinách za zahájenou právě obsazením letecké základny Da Nang v jižním Vietnamu, kam se ve dnech 22. až 28. února vylodila americká námořní pěchota, aby zajistila provoz toho letiště, aby se tam mohla dopravovat americká armáda, ale bylo tam asi 12 nebo 14 tisíc těch mariňáků, ale ono tam už předtím bylo na blízkých místech Da Nangu bylo asi dalších 1200 vojáků, kteří tam byli vedeni jako instruktoři. To je neustále se opakující způsob nebo modus operandi, jak začít válku jakoukoliv. Paradoxně pro Američany ta vietnamská válka končí právě taky v Da Nangu, kde došlo k takovému masakru amerických vojáků, kteří už čekali jenom na evakuaci. A pro Vietnamce ta válka končí až dobytím historických měst Saigonu a Hue po té Ho Chi Minově ofenzivě až v roce 75. To známe z těch srdcerivných obrazů útěku, řekněme, Vietnamců, kteří spolupracovali s americkou správou vojenskou na jihu. Perou se lidi s rodinami. To je ten slavný obrázek na střeše amerického vyslanectví v Saigonu, ale také jsou známé obrazy z americké letadlové lodi, ze dvou amerických letadlových lodí, kde se schazovaly helikoptéry, plně vyzbrojené, ale schazovaly se do moře, aby se tam vešli lidé, aby se tam mohlo přistávat. Přitom mluvíme o válce, která sice nebyla vyhlášena, ale která se postupně pod hlavičkou války proti komunismu dostávala do nejrůznějších míst a poloh, jednak se šířila do sousedních zemí, jednak se měnil způsob vedení bojů, bombardování, použití jedovatých látek, které pak se vracely s takovým bumerangovým efektem k těm evakuovaným americkým vojákům jako posttraumatický syndrom po návratu domů. Ale ta ochota nemluvit pravdu a odvozovat z toho vlastní prospěch, ta je neuvěřitelně konstantní. To se odehrává všude a za všech okolností. A ať už mluvíme o vietnamské válce, nebo o druhé světové válce, a nebo o současných bojích na Ukrajině. Ty už jsou válečné, už jsou řízené ne politiky nebo diplomaty, ale generály, a už se používá těch zmíněných válečných listí v nejrůznější podobě. Počínaje vylhaným zpravodajstvím obou stran.